Vemte si! Hej, to je moje ticho. To přeče do rukou. A šikana! Ty vole! Ty vole! Vem si jí. Bombony! Nechci! Ty pít! Ne! Přišel jsem o bobek! Teď mu rozsekáš Pepika. Ne, on rozsekám hlavu, ty vole. Nechceš taky na chodbu pučit? Klidně, velice rád. Jo. Ne. Dobrý bombony. Hej, Dáme si, jo. Bombony? Jak si bombonky? Ale patáku. Odeber si tady. Kamarádku. On to ví, že já bude plaská země. Tady jemu takhle trošku. Začni. Je, bobky. Bobky. tak tě pustíš. Je ten plyn. Au. Či to jsou granule? Ne, vole.